To je hnedka. No zdár, hej. Tatínejku. Jdeme na to, ne? Zatcháme. Ty tady chrápeš, že ty ani nevíš, že se dneska ženíš. No, smím vycházet vůbec. Víš jo? Já tady v podstatě nejsem. Jo. Já tady budu ještě v tom 10. Aha, tak to je. Tak to je. Takže já tak jako ležím. Pohodička. No, to přejde, nebo co, dáš mu jo? Nevím, když se si to rozmyšlím. co dáš pece za věno? Tak autopal trikom a dívej se, tak mi asi dám. Jo? No. No change, I can change, I can change, I can change. Jedají na chodbu.
Tak. Jak se cítíš? Jako nevěsta. Jo. Máš ten pocit, že jsem dala, že jo? Až co už. Co už A by neřekl ne? Jste slyšel, že včera byla nějaká roztržka. Co? Bohužel ne. Nervy zapracovaly. Říkal, ještě trochu bude pršet, tak se možná svatba odloží. To nevypadalo, prostě se větší věc. There is something that I see in the way you look at me. There's a smile, there's a truth in your eyes. What an unexpected way on this unexpected day. To jak to dopadlo? Dali ty maminky ty. Dali, dali. No teda, nemá obtiskolky. Ukažte se. A ještě za svobodná poslední, Pipo. Poslední za svobodná. No sluší vám to, sluší. Ukaž detail. Sestři, tak to budeš babka? No, já doufám, tak jim tak co, ještě se nerozmyslíš? Už ne? Už by mi neprošlo. Tak to jde, že? Tak druhého bys nenašla. Takového hudráka druhého nenajdu. Šiš, no, já chci se pohledat. A pozor, já se tady schovám. Mami! Teď změním to na poslední chvíli. Bravo. Začne prostě, tak se no. To o půl hodiny posune, asi jedeme. No, a kdyby začalo líp, tak co? Pusím žvance a střevíčky taneční. Musím se najít, ne? Tady. Zrovna se kukla. We are
nový. Teď už jdu, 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 snažím se být dochvilný. Pouze jen posílám a už je tím pucovám. Počkejte chvíličku, počkáme sleničku. Není to žádná les, slíbí zpět a přijít vše. Já stále někam spěchám a to je moc špatně. Já vždycky, já i při vlastní svatbě. Kde jsi zbalil? Já už jdu, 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 už mám všechno hotový. Teď už jdu, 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 snažím se být do chvílí. Kde pak mám kalhoty, to jsou páni trampoty. Jen malou chviličku hledám do vodkaničku. Já už jdu, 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 už mám všechno hotový. Teď už jdu, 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 snažím se být do chvílí. To žádná les, svým výpět a svým všem, vždycky však nakonec rozpadí se na věc. Tak už zavří. Dom, dom, bam, bram, bam, bram, bom, bom, bam, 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 bom, bam, bam, bram, bam, bim, bram, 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 bram. Ženichu, unesli ti nevěstu. Už? Co budeme dělat? Už budeme dělat? Už jdem do hospody, počkáme chvilku. To by se mělo zapít, že jo? To jo. No to bude špatný, no. Ne? Hej, tak už ti od času nezbývá. No, se to blíží pomalu. Budeš ženáč, co? Jo, pojď. Takem pohoda, no. Hej. Akorát doufám, že se začne spršit. No, doufám, že začne. To nebude tak dlouhý. Ne, to bude rychlovka. Bude spousta šermířů a tak. Jo. Ding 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 dom dom bam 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 bam. Přikazy z vyšších míst. No, tak tě vysvobodím. Yeah.
To je ono. Se bude oddávat starosta obecního úřadu pan Svatoslav Lahalí a matrikářka obecního úřadu paní Alena Hrušková. Vážení snoupenci, každé manželství má svou kroniku, na první stránce je svatební obřad. Vaše ano, vaše prsten, přijetí společného jména, ale také radost, láska, blahopřání členů rodiny a přátel. Den svatby je skutku dnem s velkým D, jak se říká. Dnem životní bilance, dnem velký předsevzetí. A i když lidé, kteří už léta žijí manželství, někdy na tento vztah žehrají, přeci ani chceme nebo nechceme, nic dokonalejšího nikdy nebylo vymyšleno. Nic trvalejšího, nic co by lépe prosperovalo, nežli právě vztah manželství. Vážení snoubenci, manželství se uzavírá na základě
dobrovolného rozhodnutí muže a ženy vytvořit harmonické, pevné, trvalé životní společenství. Zákon o rodině vyžaduje, abyste se prohlášení učinili před obecním úřadem přítomností dvou svědků. Táží se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Petrou Skanderovou. Táží se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Pavlem Pavlíkem. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro manželství, prohlašuji vaše manželství za pravoplatně uzavřené. Secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne, she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Maybe I have been here before. I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's a cone and it's a broken hallelujah. A šel bych v osí, šel v ledu, ale v duši věčně. Šel bych řecí, však slyšel zpívat osy. Šel pouští a měl v srdci perly rosy. Za trupu lásky šel what's real and going on below, but now you never show it to me. Zůstala pouze přání, kdybyste se sami nepřičinili, aby se štěstí ve vašem novém domově skutečně vzali. Jedním z hlavních úkolů rodiny je péče o dítě a jeho vychovat. Děti jsou největším pokladem spořádané rodiny. A dobré děti jsou klopou nejen svých rodičů, nýbrž spolehlivým základem celé naší společnosti. Věřím vážně, to vám děle, že vaše manželstvo je šťastné. Přeji vám ze srdce, aby se v něm naplnila plnou měrou všechna vaše přání a tužby krásného, radostného mládí. Maybe there's a God above, and all I ever learned from love was how to shoot at someone who outdrew you. And it's not a cry you can hear at night, it's not somebody. Life. Hang on.
body hurts. Sometimes. Sometimes everything is wrong. It's time to sing along. You think you've had too much this life. Cause everybody hurts. Take comfort in your Hvězího mejta a nejlepší holky jsou.
tvojí holosce. Celkem fajn. Ribitví, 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 ani tam to není špatný. Ribitví, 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 tam je to celkem fajn. Kozový řitka, tak tam to musí být.